jsme tuhle desku natáčeli v roce 1994, v tom původním názvu teda Pohádky ze zapotřebí, a moc jsme si od toho slibovali, bych řekl, že chtěli jsme to udělat konečně, jako po těch předchozích třech deskách, kdy jsme de facto sbírali zkušenosti ve studiu, tak jsme chtěli udělat tu desku, aby zněla co nejvíc živě, co nejvíc jakoby s tím drivem, který lidi říkají prostě, že máme na tom koncertě, jak jsme to chtěli udělat. A k tomu jsme si přizvali zvukaře, který nás zvučil právě na živých koncertech. A měli jsme za to, že když to teda pak v tom studiu on bude nahrávat, takže to tak bude, jako potom i na té nahrávce. No, byla to taková naivní představa v tehdejší době, ale nicméně to tak bylo. A on, jakožto dobrý, výborný zvukař živých koncertů, se k tomu choval jako k živému koncertu a zapnul tam prostě některé efekty a některé věci, které používá na těch živých koncertech, takzvaně přímo do pásu. Už se to prostě, protože netočilo se to digitálně, ale do pásu. A z toho pásu už se to pak nedalo dostat pryč, vlastně ty věci. Nicméně ten čas v tom studiu běžel, dopravy byly zaplaceny a tak dále, prostě utratili se vlastně veškeré peníze na tu nahrávku a nahrávka vznikla a byla jako na tehdejší dobu se nám zdálo téměř nepoužitelná nebo něco prostě to tak jenže protože ty peníze byly utracený, ohlášený křest, turné k té desce bylo už prostě nasmluvaný a tak dále, prostě všechno bylo hotové a nahrávka, my s ní byli prostě velice nespokojený z tohohle toho důvodu. Tak jsme se snažili s tím něco udělat, takže se šlo do jiného studia, tam se s tím různě čarovalo, co bylo v tehdejších technických možnostech, až teda se došlo k nějakému takovému velkému kompromisu, že teda ty písničky jako takový, jako svým tématem, svýma melodiema, svýma textama, prostě celkově svým vyzněním, stojí za to, aby vyšly, nicméně, že ten zvuk teda je prostě z mýho pohledu více než kompromisní. Jo. Ale prostě tak to bylo, jiná šance tehdy udělat to znova, nový peníze nebyly a tak dále, prostě nebyla, že bychom to úplně stopli, to se nám taky nechtělo a tak dále, prostě takhle to vzniklo. A já jsem to v sobě nosil jako takovou jako křivdu vůči těmhle konkrétním písničkám, kterými skutečně, jak jsi se ptal, přirostly k srdci velmi a nebyl jsem v tom sám, že těch fanoušků, který nejenom v Čechách, ale i po světě, který přilnuli právě k této desce a právě k těm písničkám, je opravdu velká, velká spousta, velký procento. A tak prostě jsme všichni společně žili v tom statu quo. Jo. A pak najednou, v podstatě při takovémhle podobném rozhovoru jsem tuto svoji nostalgii a pocit křivdy vůči těm písničkám nějak ventiloval. A jeden člověk se to doslechl, který na to měl ty peníze a měl k tomu podobný vztah vlastně jako já. A nabídnul mi, že nám to prostě zaplatí ty výdaje v tom studiu a že teda by byl taky rád, kdyby vznikla ta nahrávka znova. No a v té chvíli se nabízely dvě varianty, buď to teda udělat přes kopírák, jenom druhý pokus téhož, anebo teda, když už přece jenom uplynulo spoustu let a je i úplně jiný obsazení kapely a tak dále, tak se na ty písničky podívat a do nich šahnout a nějak je prostě ještě předělat a nějak prostě nejenom zvukově, ale i třeba strukturálně nebo nějaký nový melodie do toho přidat nebo něco naopak ubrat a tak dále, prostě nějakým způsobem pojmout odlišně. No a tahle varianta nakonec zvítězila, takže jsme do toho studia loni v červnu konečně se nějak dostali a během půl roku jsme natočili vlastně tuhle tu novou verzi těch pohádek. A protože jsou ty písničky skutečně částečně nový, tak jsme udělali i nový pořadí, nový obal speciální k tomu a dali jsme tomu i takový jakoby modifikovaný nový název, který potom teda ve finále zní, protože se mi moc nelíbí to, ten anglismus remake, tak jsme to nazvali česky, a dokonce tak jakoby řekl skoro staročesky, Pohádek ze zapotřebí znovu udělání Fortelné. Thank you.
právě vlastně se neměl, a to ze dvou důvodů. Ten první důvod byl ten, že ta kapela je úplně nová teď obsazením, kromě mě vlastně tam už nikdo jiný z těch původních členů není. A to znamená, že pro tyhle ty kluky to byla úplně nová deska, úplně stejně jako když jsme točili před rokem Jeskyni, jako tu poslední řadovou desku. Je to prostě pro ně absolutně stejný přístup k tomu, prostě oni se ty písničky je neznají, jo, nemají to naposlouchaný z tehdejší doby. Oni se naučili ten notový materiál, který teď přišel, jako úplně stejně jako předtím. A to je jedna věc, takže pro ně to byla úplně nová věc. Druhý úhel pohledu je ten, že já jsem některé ty písničky do dneška vlastně v tom repertoáru zůstaly a i v průběhu let vlastně se jako různě modifikovaly, hráli jsme je s různýma kapelama, teda s různýma sestavama, které jsme měli prostě předtím, takže některé ty písničky byly jakoby stále živý, jo? Že pořád vlastně v tom současném repertoáru byly přítomný a u těch, kteří tam dlouho nebyli, například ta první tady na dneska zazní, tak ta tam od té doby vlastně v tom repertoáru nebyla, patří mezi ty vůbec nejsložitější věci, co jsme kdy hráli a bylo to pro nás velký jaký dobrodružství vlastně to znova nacvičit a jak říkám, kluci k tomu přistupovali jako k novému materiálu a mě se jenom jako osvěžila paměť, jako hezká vzpomínka, to jsme to kdysi hráli a ty písničky nemám pocit, že by nějak zestárly, nebo ani u jedné z nich jsem neměl pocit, že by vlastně uplynulo vlastně tolik let, jako nějak mi to ani nepřišlo. Já si dám určitě teď trochu pauzu, protože teď jsem měl opravdu takový poměrně náročný rok, vlastně jako těch 12 měsíců, znamená příprava té poslední řadové desky a nahrání a turné k tomu. Posléze jsme měli koncert se zpěvákem skupiny Residence v Olomouci, kde vlastně jsme taky nacvičili de facto celý repertoár, který jsme hráli. Potom jsme dělali tuhletu přípravu těch pohárek, mezitím ještě se natáčely nějaké písničky do připravovaného filmu Laika a Aurela Klimta, animovaného. Takže těch věcí se za poslední rok dělalo poměrně hodně a já teď musím si dát chvilku pauzu, ale nicméně pauza bude jenom autorská, koncertní nebude, protože máme na tenhle rok naplánovaný evropský turné na podzim, spousta festivalů v Čechách i v zahraničí. V létě snad to vyjde, že bychom měli jít do Ameriky asi na 3 týdny na turné. A teď v nejbližší době možná začneme, nebo respektive budeme pokračovat ještě v některých částech scénické hudby právě k tomu animovanému filmu, takže tý práce letos bude poměrně dost, ale ne tak, řekl bych, ne tak intenzivně autorský, jako to bylo za ty poslední 12-14 měsíců. Slavé oči.